Tak jo. Děkuju za slovo. Já bych vám chtěl dneska představit něco, co moc lidí netuší. A to, že vlastně i v sázkovém biznesu se dělá strašně zajímavá věc. Tipsport, předpokládám, asi všichni znáte. Je to Beroun. Přesně tak. Tak nějak. A vlastně máme k Plzni i trošku blíž než Praze, protože prostě jsme jako, i když jsme blíž, tak prostě furt ta Plzeň je jako příjemnější. A chtěl bych vám dneska představit vlastně, co všechno v machine learningu děláme, čemu se věnujeme, jak to u nás všechno vypadá a na konci si trošku přihrát polívčičku v tom, že nabíráme. Tak, začnu teda tím v rychlosti, kdo jsme jako Tipsport. Jsme největší sázková firma v České republice a téměř už i na Slovensku. Jsme firma, která pracuje opravdu s obrovskýma objemama dat. Máme desítky datových zdrojů, protože kurzy prostě se sbírají po celém světě a některé datové zdroje mají i 5 giga za den. Jo, což jako když si vezmete, že pak nad tím chcete live jako dělat různé analýzy a nabídky a tak dále, je to opravdu challenging věc. A primárně pracujeme s live datama. To znamená, 2 vteřiny zpoždění je prostě pro nás neakceptovatelný třeba. A frčíte na Mongo. Máme Mongo. Jo, já vím. Máme. Ačkoliv jsme sázkovka, tak technologie je v jádru biznisu a jsme jedna z největších technologických firm v České republice. Málo kdo to ví. Všechno si děláme vlastně víceméně in-house. Máme obrovský datacentra, máme obrovský týmy, který spravují úplně všechno pod tím i nad tím. A zároveň jsme banda lidí, pro který je ta práce fakt zábava. Ono je to díky tomu, že Tipsport je trošku stabilní firma, takže si můžeme dovolit i tu srandu. Co znamená práce zábava? Když začneme modelovat Counter-Strike nebo League of Legends, tak součástí toho je, že se to všichni musíme naučit. Takže prostě chodíme hrát, hrajeme i v práci. Naprosto standardně, že se díváme na zápasy, jo, analyzujeme a tak dále. Takže toliko k té zábavě. No, kde všude vlastně machine learning používáme? Logicky jsme sázkova, takže ke tvorbě kurzů, kde machine learning se primárně používá u e-sportu. Protože e-sporty jsou tak strašně dynamický, rychlý, jsou online a tak dále, že prostě klasické metody tam nefungujou. League of Legends to stejný. Pak, jak už jsme tady viděli, machine learning je prostě ideální na image processing, takže například máme procesování živých zápasů v pingpongu, kde detekujeme míček, vytváříme pak 3D animace a klienti si vlastně můžou dívat na animaci toho, jak někdo hrál v živým streamu, počítáme k tomu statistiky a tak dále. A o tohle větší zájem, než si kdokoliv myslel, například teď budeme to zprovozňovat v Indii. Wow. Tam ping-pong v Katmandu je něco, co jsem vůbec netušil, že je prostě fakt jako obrovský. Pak samozřejmě personalizace, protože prostě to se děje dneska všude, to nikoho nepřekvapí. No a pak samozřejmě máme obrovské množství live dat a potřebujeme dělat real-time machine learning nad vším možným. To znamená, tam ten machine learning v podstatě jede neustále. No, jak vypadá náš machine learning tým? Je relativně mladý. Ten tým jako takový je tam vlastně 2 roky. A skládá se vlastně z těchto 4 věcí, nebo pozic. První jsou datoví analytici, logicky machine learning, garbage in, garbage out, takže bez kvalitních dat se neobejdeme a na tom si fakt dáváme záležet. Pak máme vědce, který nám ty věci vymýšlí. Takže my snažíme se nejít cestou, tady vezmeme knihovnu, tady nám něco napíše GPT a tak dále, ale prostě si opravdu ty vymýšlíme od začátku. Protože, jak už tady několikrát padlo, ta vysvětlitelnost je pro nás extrémně důležitá. Pak máme matematiky, který se nezajímají tolik o ten machine learning, ale řeší vlastně matematické přístupy. Markovský řetězce známe všichni z vysoké školy, takže prostě na modelování těch situací je to úplně geniální. No a pak tady máme inženýry, jejichž vedoucí je tady Vašek. A ty vlastně všechno tohle, co tady vytvoří, všechny tady ty šílené věci, které jsou na tom obrázku udělané, tak máš za úkol dostat do produkce k našim klientům. A pak to zároveň monitorovat, hlídat a tak dále. Jo. Tak já chvíli počkám na rozdání. Vy máte 12.
O zdraví. Dodá. Moje domácí je lepší. Ne o moc, ale... Tak jo, já budu pokračovat. Kde vlastně pracujeme? Někteří už říkali v Berouně, jsme v centru Berouna, máme tam vlastní kanceláře, to znamená žádný pronájem, můžeme si s těma budovama dělat, co chceme. Trend, který dneska já teda absolutně nechápu, proč se děje, ale prostě jsou ve firmách sdílený místa, proti tomu bojujeme, všichni prostě mají svoje místa, prostě chceme, aby ty lidi v práci se cítili dobře a ne jako, že teď tady dočasně sedí místo někoho. No a pracujeme na místě, který má skvělou dopravní dostupnost, protože jsme vedle dálnice, vedle hlavního koridoru a tak dále. Takže se k nám sjíždí lidi prostě od Plzně přes, já nevím, Prahu a podobné vesnice. Jako, Liberec. Přesně tak. Jako. Já už jsem skončil v Berouně, když tam Jezdí tam i vlak teda. Jezdí tam i vlak, no. Občas tam skákají lidi pod ten vlak, ale jezdí. Beran tam jednou spadl z těch skal. Ano. Jestli tam je formule, já jsem slyšel. Tak. Všechno tohle, co jsem popsal, tak se vlastně děje v Pythonu. A děje se to fakt in-house. Primárně se tady budeme mluvit o engineeringu, protože ten je nejblíž asi vlastně všem vašim jako zaměřením. To znamená kompletní Python stack. Všechno si děláme sami, máme i dokonce vlastní interní knihovnu, která je distribuována napříč těma projektama. Kompletně jedeme na klasický architektuře, prostě Kubernetes, máme vlastní OpenShift cluster obří, který nám prostě spravuje náš interní tým, takže všechno je on-premise, všechno je bare metal, žádný prostě cloudový služby napojený do něčeho prostě. To je docela kvůli bezpečnosti. Je to kvůli bezpečnosti. A i kvůli pricingu. Protože s těma objemama dat, s tím prostě jak jako to používáme, tak jsme vlastně už na úrovni seznamu. A kdo to říkal, že je Python pomalý? Který prezentoval Ne, je to jako... Můžete nám o jam? Mě docela zajímalo. Dneska mi to tady Vašek začal jako pičovat. Ale kluci, to bych nemůžu dřív, než jako dneska pičoval. Za nás... Jo, moč trochu přijď, ale zatím máme toho práci. Jako... Já myslím, že vy jste jediný v republice. Já se omlouvám jako v topik, To je úplně v pohodě. Jako pro nás vlastně ten problém není jako rychlost jako taková, ale poskládat to vlastně všechno, uřídit všechny ty datové toky, jo, jako napojit to prostě na všechny systémy, které tam jsou, protože Tipsport už je na trhu dlouho, jak si všechno vyvíjíme in-house. Tak všechno si sebou nese samozřejmě nějaký technologický dluh. Jo, To jsem dlouho neslyšel. Jsme nový tým docela, tak bych toho třeba hodně ale jestli nejpět to vína můžu baví. dát, tak to vy musíte napsat, protože to mě hrozně moc zajímá. Jako chceme si s tím hrát, protože jako nám to někdy může pomoct, ale kolikrát jsme zjistili, že pro nás není problém rychlost, ale vlastně to celé uřídit. To bych tak trochu právě jako čekal, jo? To víc se to zajímá. Já jsem mám tady za off-topic, ale Úplně v pohodě. v České republice moču, tyjo, tak to startuje. Tak pak to proberem. Pak to klidně probereme. Tak, když jsem říkal, že máme live data a celý sáskový biznis je postavený na live datech, tak všechny inference, všechno zpracování dat se nám prostě děje live. Máme tam samozřejmě i primičové věci, ale to nemá přidanou hodnotu takovou jako ty livekový věci. Jo. K tomu se váže i to, že když trénujeme, tak máme povolení trénovat na produkčních datech. Což kdokoliv, kdo tady prostě někdy trénoval modely, tak ví, že trénovat na produkčních datech, které jsou vlastně minimalisticky obfuskovaný nebo minimalisticky anonymizovaný, tak, aby jsme splňovali prostě ty kritéria, ale nic víc navíc. Tak vlastně to je obrovská výhoda.
A díky tomu my ty modely můžeme tvořit tak přesní a precizní, jako máme. Zase v tom je dotaz. Tohle to máte ošetřený právně. Tak, máme nějaký obchodní podmínky. Protože tohle je takový obrovský hrál tady úplně jako pro všechny. Mi přijde, Jo. jako. A vlastně a pak hlavně je tam jedna věc. No to bych čekal. Hlavně je tam jedna věc a to, že vlastně jsou tady jako sázkový data a jsou klientský data. A my si ty klientský data dáme stranou a jedeme prostě s těma sázkovýma datama, který vlastně nepodlíhají jako GDPR jako takovým. Když používáme klientský data, tak tam furt nadáváme, že nám to někdo omezuje. Jo? Ale i tak, prostě když si z toho vytáhneme, tak vlastně pořád se s tím dá jako skvěle pracovat a furt to jsou prostě data, které jsou použitelné. Jo, takže tohle je strašná výhoda. Co se týče toho, kde to zpracováváme, tak máme obrovský stroje. Opět prostě, ke kterým máme přístup, máme vlastní vývojový prostředí, vlastní jako takzvaný AI lab. Ty jsou taky v Berouně nebo už až v Praze? Upřímně nevím, myslím si, že to je všechno v Praze, ty stroje, ale máme vlastní optiku nataženou do toho datacentra z Berouna, takže jako příjemný to velice je. A co se týče databází, když už jsme mluvili o produkčních datech, tak tam máme vlastně všechno od Monga přes Postgres, Redis, tak teďko nově i Milvus, když je takový velký hit vektorová databáze. A zatím to vypadá velice slibně. A samozřejmě, když už tohle všechno máme, tak to potřebujeme deployovat, monitorovat a spolupracovat vlastně na té nekonečné smyčce vylepšování a feedback loopu a podobně. A tohle všechno vlastně u nás dělají inženýři. Takže je to fakt zábavná práce v tomhle. To se jako musím přiznat, že už jsem si pár filem prošel, ale tohle jako... Máte povoleno sázet? Ne. Tak a bacha na to, jo, kdybyste chtěli. My nesmíme, je to taková gentlemanská dohoda, protože ty kurzy tvoříme, tak prostě nesmíme sázet. A může sázet manželka? Když nebude doma. Přikryjte mikrofon, ale... Slyšeli jsme šut. No dobře, tak tohle jsem zveřejní. Ne všechny. No, drtivou většinu. Ne. Drtivou většinu kurzů si děláme sami. To můžeš přiznat takhle. To můžu přiznat? A když to říct stejně Fortuna, tak spolu to jenom nakupuje, nechceme nějak. Taky proto máme lepší kurzy než oni. Máš můj pozornost. Jako, tam je to tak, že když vlastně se jedná o nějakou hodně významnou soutěž, tak se vyplatí ty kurzy si dělat sami. Jo? Když je to něco, co je takový jako minoritní, jo, co prostě nezajímá tolik lidí, tak je prostě lepší si ty kurzy nakoupit a mít to vůbec jako v nabídce. Ale v tomhle jako Tipsport je opět jako hrdý na to, že si prostě ty kurzy dělá sám a máme jako obrovské množství modelů na kurzy. Super. Ty brďo. Co myslíš R&D? Kolik engineering, já si třeba takhle rozumím, prostě research development. Ty jo, je to... Bajt oko, nemusí to je přesně. Ale abych trošku popsal tu situaci. Jo. Tipsport má vlastně celý ten jako systém historicky napsaný v Javě. Jo? Prostě všechny ty jako backendy a tohle prostě napsaný v Javě. A tenhle tým má, stovky. Nevím přesně, jsou nižší stovky. Má jako vývojáře a produkťáky a tohle všechno, no? Jsou to javisti. A pak je tady náš machine learningový tým plus s matematikama a i s matematikama nás je kolem 20. To je příjemný. Proberete u piva. Proberete u piva. Takže, dobrý? Dobrý, já budu Ještě rychle, tam máš něco? já jenom rychle prolítnu. Žádný jméno jsem neřekl. Jak jsem říkal, Tipsport je stabilní domena. Prostě sázet se stejně jako pít asi bude vždycky. Takže u nás se neoceňuje rychlost vývoje, ale u nás se oceňuje kvalita. Což je tam takový závorce malý většinou, protože samozřejmě občas je potřeba něco rychle dodat nebo opravit. Ale tohle je věc, která mě jako do dneška překvapuje za tu dobu, co tam jsem. A je to super.
ten machine learning, co děláme, tak se fakt jako používá v produkci. Není to dělání něco do šuplíku, je to prostě všechno na biznisové požadavky a reálně si člověk pak může vidět ty čísílka na tom webu a zkoušet si to a používat si to, co vlastně vytvoří. Jak jsem říkal, datově je to extrémně zajímavý. Máme velký a rychle se měnící data. Jo, tam se prostě bavíme o jako sekundových intervalech. A máme desítky externích zdrojů, které jsou jako dynamický. Tam prostě je běžný, že během roku se 2krát vymění dodavatel dat. Což je třeba e-sportový data. A je to kombinace jak machine learningu, tak i matematiky. Tam prostě jako přijde na svoje prostě člověk, který miluje markovský řetězce a Poissonovskou regresi a stejně tak si tam přijde i na to programátor, který prostě chce dělat od SVMK až po prostě trénování vlastní sítě. Tak a jenom rychle na závěr. To je to, co jsem říkal, že si tady budu trošku přihrávat polívčičku. Je dobře, to se Nabíráme lidi. Dneska jsem tady primárně ukázal tu pozici machine learning inženýra, což je v podstatě Python vývojář, který by měl mít přesah i do machine learningu, ale primárně je to čistý Python vývojář. A samozřejmě nabíráme i vědce a nabíráme i datové analytiky. A stejně tak i matematiky, to znamená... A co adminy ne, jo? Adminy zatím nenabíráme, no. Ty jsou jako trošku oddělený. To je jiná. To je jiná parta lidí. Ale taky třeba někoho chtějí. Je to dost možný. No, jasně. Jo. Takže pokud vás to zaujalo, tak budeme rádi, když se nás tady zeptáte. Odpovíme na cokoliv, samozřejmě mimo záznam trošku víc detailněji. A Já si myslím, že tady ta otázka by zajímala každýho. No. Vy děláte machine learning kvůli tomu, abyste estimovali, kolik v podstatě na to budete mít marži, abyste zaplatili zaměstnance. Řekl jsem to diplomaticky. A nebo děláte machine learning kvůli tomu, abyste věděli, jak moc třeba ten tým je, nebo dejme tomu tým, ať už v Counter-Strikeu, Až mimo záznam. až mimo záznam. Mě teda napadlo, že děláte machine learning, abyste dobře stanovovali kurzy. No, To je samozřejmě jako pravda. Jo, jakože správně nastavený kurzy jsou jako základ celého biznisu. Prostě špatně nastavený kurz znamená, že sázkovka prohraje a to nechce dělat žádný majitel sázkovky. a pak mám ještě lighting, to mě napadlo. Dobrá. Tak jo, takže díky, další proberem později. Díky.